Dobrý den, bych vás dneska rád přivítal na webináři, který má téma, respektive připravil jsem si pro vás case study Mitas e-commerce Hybris B2B shopu, kterou jsme my jako Unicorn dělali. Prosím další slide. Já jako v rychlosti k agendě jako takové. Nejdřív krátce představím sebe, představím naší společnost, představím jako Mitas, protože ne úplně každý Mitas jako zná a je to zajímavá česká společnost. Potom se budeme bavit víceméně o jakoby vize a volbě řešení, jak jakoby probíhal ten výběr, co byly klíčové drivery pro to, aby jsme vlastně vůbec jakoby ten projekt odstartovali. Následně se podíváme na to, jak probíhala realizace a podíváme se na to řešení jako takové a poté jakoby se podíváme na to, jak probíhal další rozvoj. Vzhledem k tomu, že jakoby je to nějakou formou prezentace, můžete se klidně ptát v průběhu, nebo jsem pochopil, že je možnost jakoby psát dotazy na poté, takže klidně jako neváhejte v průběhu prezentace se mě zeptat. Nebo můžete sepsat ten dotaz a já si ho pak přečtu a můžu ho zodpovědět vlastně na závěr. Tak. Co se týče agendy, tak to jsem komentoval, takže představení. Mé jméno je Petr Zeisl, ve společnosti Unicorn Systems působím jako konzultant, respektive momentálně projektový manažer, dříve business analytik, ředitel obchodní divize nebo test analytik úplně jako na původu. Tou disciplínou e-commerce se zabývám 3 roky a moje vlastně první zkušenost byl právě dnes prezentovaný Hybris implementace ve společnosti Mitas, kde jsem působil jako obchodní zástupce, ale zároveň jsem potom vlastně jakoby pomáhal i s realizací, protože u nás jakoby realizace a obchod jsou úzce spojeny. Tudíž jsem byl vlastně u celého toho vývoje, nějakým způsobem jsem se podílel jakoby na těch designech a následně jsem primárně konzultoval další rozvoj. Představení v rychlosti společnosti Unicorn Systems, která implementovala tuto case study. Jsme přední česká IT společnost, která je specializovaná na dodávku IT řešení pro všechny klíčové segmenty podnikání, to znamená, máme klíčové zákazníky v bankovnictví, v pojišťovnictví, ve výrobě, v obchodu, zároveň jako v průmyslu, energetice, takže dodáváme víceméně jako klíčové systémy těmto velkým zákazníkům v těchto odvětvích. Potvrzené reference od více než 300 významných firm ze 22 zemí světa. Vidíte mapu vlastně Evropy, kde jakoby, vidíte, že máme klienty opravdu jako po celé Evropě. Mitas je konkrétně jako česká společnost, ale pomocí toho řešení jsme také dodávali do jejich poboček, které jsou v různých zemích. Aktuálně více jak 1400 spolupracovníků a obrat za minulý rok 1,6 miliardy korun. Si myslím, že jakoby svědčí o tom, že jsme velký dodavatel, který má zkušenost s dodávkami velkých řešení, ale zároveň i jako třeba dynamických menších. Pokud se podíváme na společnost Mitas, Mitas většinou není, jakoby, co jsem se aspoň bavil třeba se svými přáteli, respektive jak jsem se bavil i s kolegy v práci, tak není úplně jako známá česká firma. Jedná se o společnost, řekl bych, tradičního předního českého výrobce pneumatik. Dodávají pneumatiky zemědělské, industriální, ale zároveň třeba i pro motocykly nebo kola. Tady vidíte příklady toho, jako, co je typickým produktem společnosti Mitas. Vidíte, že jako na traktor takto velké pneumatiky je v celku zážitek, když jste třeba v jejich výrobní hale a vidíte, že ta pneumatika je opravdu výrazně větší než vy. Tak jako, je to specifický produkt, který prostě jakoby nějakým způsobem je velký. Vidíte jako standardní traktorové pneumatiky. Tady vidíte potom jako trošku jiný typ pneumatik. A potom vlastně ta industriální část je pro ty velké jako těžařské stroje, respektive jako bagry. A zároveň tady potom vidíte, že nakonec na jakoby motorky se dělají také pneumatiky. Já jsem si našel několik jakoby faktů o Mitasu na jejich webových stránkách. Každý 4. nový traktor, který je prodaný, tak má jakoby pneumatiky Mitas. Mitas je hlavní evropský dodavatel pneumatik pro kombajny a je pravidelně oceňován jako nejlepší dodavatel ve svém oboru. To znamená firma, která jako dělá velký obrat a prodává relativně specifický produkt, který může být vlastně dílován jako ve velkém, jakožto nějaké zboží, anebo může být opravdu dodáván i koncovému zákazníkovi, protože každý traktorista potřebuje prostě své pneumatiky. Kdo jezdí na motorkách, tak taky jako používá pneumatiky, takže je to specifické zboží, které jako nevyrábí úplně každý. Pravidelně se umísťovaly v top 100 českých firm. Minulý rok vlastně byly akvírováni švédskou společností Trelleborg, což je jejich jakoby
dříve konkurentní matka, která má zároveň také jakoby celou divizi, která se zabývá výrobou pneumatik. A jak vidíte, tak jako Mitas jako takový má 6 výrobních závodů, 3krát v Česku, 1 v Srbsku, Slovensko, USA. Vidíte, že jakoby to obchodní zastoupení je relativně velmi široké. Máme tady 14 obchodních poboček, ještě oproti této mapě přibyla letos 1 pobočka v Austrálii a potom ve výsledku prodej jakoby ve více než 100 zemích. Takže takhle krátce ke společnosti Mitas. A nyní se dostaneme k tomu, co jakoby nás do Mitas přivedlo. My jsme v roce 2014 se dostali na několik jednání, kdy jsme vlastně v rámci nějakého vypsaného standardního RFI dostali poptávku na to, že společnost Mitas chce zavádět nový e-shop. Tak to zněla poptávka, bylo tam několik jakoby bodů, které byly vypsané. My jsme dostali poptávku, že máme odpovědět jakožto český velký software house, takže jsme nejdřív vyvolali nějaké jednání, aby jsme jako zjistili, jakým způsobem vlastně nebo na co chtějí odpovědět, protože ta poptávka byla ve výsledku pouze jako na e-shop, což v této branži není úplně obvyklé. A já vám hned vysvětlím proč. My jsme si jako za domácí úkol připravili pro Mitas vlastně na první jednání nějakou mapu toho, jak vypadají jejich komunikační kanály v okamžiku, kdy jsme šli na tu schůzku a jakým způsobem já jakožto zákazník, který přišel z internetu, bych teoreticky s nimi mohl komunikovat. Zjistili jsme, že Mitas má relativně velmi velkou takovou tu klasickou obchodní síť, to znamená opravdu jakoby zkušené obchodníky ve svém oboru, kteří jsou schopni jednat s velkými klienty, dohadovat s nimi díly, na základě kterých plánují svoji výrobu a tak dále. Ale zároveň poté jakoby, i část vlastně takové té jakoby B2B cesty, respektive toho prodeje typu jako katalogy, ceníky, call centru, mohl jsem si zavolat, mohl jsem se zeptat, jako, jaký typ pneumatiky vlastně můžu chtít. Potom webové prezentace, které vidíte vlastně jako nahoře. A nakonec jako už existující e-shop, což pro nás ve výsledku bylo jako zrážející, proč tedy dostáváme, nebo nevěděli jsme úplně, proč dostáváme poptávku na nový e-shop, když už jako jeden, který vypadal relativně hezky, měl jako korporátní standardy, byl pro 5 zemí rozrolován, tak jsme nevěděli, proč ten právě jako ta výměna, respektive proč zamýšlejí něco takového. A nad tady tou komunikační mapou jsme si s nimi sedli a vlastně jsme se dozvěděli, že jakoby u toho e-shopu je ten problém, že jednak je relativně velmi složité ho udržovat oproti všem těm ostatním kanálům, které mají. Protože například ceníky, katalogy museli promítat do všech těch 5 vlastně jakoby rozrolovaných jazykových mutací a technologicky ten e-shop nebyl jakoby centrálně spravovatelný, to znamená opravdu oni měli 5 e-shopů, které museli nějakým způsobem jakoby spravovat separátně, to znamená, když se rozhodli, že změní korporátně logo, tak museli 5krát jít a 5krát ho změnit. Což logo je banalita, ale pokud se bavíme třeba o nějaké větší business úpravě v procesu objednávky, tak to už jako byla 5násobná pracnost, i když samozřejmě 5krát něco po sobě dělat neznamená jako 5krát to vymýšlet. A z toho jsme se vlastně jako dostali k tomu, že pro ně není úplně klíčové jako udělat nový e-shop, ale zavést vlastně disciplínu, která se říká e-commerce nebo e-commerce. Jedná se o disciplínu, kdy vlastně řešíte jakoby všechny ty komunikační kanály nějakým způsobem a chcete na jednom místě mít teoreticky jako jedna správná data a toho klienta odkazovat a ideálně mu třeba nabídnout jakoby objednávky ze všech těch kanálů právě v jednom webovém portálu, kam on má přístup. Společně s Mitas jsme už jako v rámci toho RFI, kdy jsme odpovídali jednak jako co jsme schopni technologicky splnit, jednak jaká bude jako nějaká indikativní cena a tak dále, tak jsme vlastně jako jediný navázali z těch vendorů, kteří byli osloveni, jsme navázali komunikaci o tom, že jakoby e-shop, není to jen e-shop, je to nějaká celá disciplína a je potřeba mít jakousi vizi. A tu vizi jsme s nimi diskutovali, oni jako tu vizi víceméně měli vymyšlenou, jen nevěděli, že nám ji musí v ten daný okamžik říct. Já vám ji teďka v rychlosti představím. Ta vize vypadala zhruba takto. Víme, že obchodní síť je něco, co stojí jako relativně mimo tu elektronickou sféru prodeje. Ta tam vždycky bude, je velmi důležitá a tak dále, ale co se týče té vlastně jakoby elektronické části, která je tady zvýrazněna na slajdu modrým půlkruhem, tak ta musí obsloužit vlastně jako všechny zákazníky Mitas. Vlevo vidíte 4 typy zákazníků, které momentálně jako evidujeme, nebo víme o tom, že takhle je můžeme jako rozsegmentovat. Jedno jsou nějaký klíčoví zákazníci, kteří ve výsledku úzce s Mitasem spolupracují, plánují svoji výrobu například právě jako traktorů, které osazují jejich pneumatikami. To znamená, jsou schopni vlastně jakoby s Mitasem řídit
tu svoji výrobu a dávat jako poměrně velmi dobře vypracované plány, tak aby mohl Mitas řídit svoji výrobu. Tady máme nějaký příklad velkého amerického výrobce, kombajny. Typická komunikace v tu dobu byla skrz jako standard EDI, což je nějaká komunikace jako mezi ERP systémy, kdy si vlastně posíláte jakoby ty plány, respektive objednávky. Druhým jakoby, typem toho zákazníka je velkoobchodník, který má svou správu maloobchodních míst, teoreticky může dodávat i jakoby koncovým zákazníkům, ale typicky prodává maloobchodníkům, kteří jsou potom jako blízko toho koncového zákazníka. V tomto případě tady máme třeba příklad Cayman Tires, což je jeden z největších amerických obchodníků nebo velkoobchodů s pneumatikami. Malý obchodník může být zástupcem tady Jackovy pneumatiky, které jakoby vidíte, že už mají takový ten moderní e-shop, 20% sleva, prostě jakoby, když si objednáte ještě k tomu kontrolu brzd. A koncový zákazník je pro nás opravdu jako nějaký farmář, který má prostě ten svůj traktor a potřebuje na něj pneumatiky. Takže tohle to byla vize Mitasu jako takového a on věděl, že v první fázi chce pokrýt vlastně ty první dvě úrovně. To znamená e-shop zpřístupnit ryze B2B k svým jakoby klíčovým partnerům, kterým dodává pneumatiky na jejich výrobky, a zároveň klíčovým velkoobchodníkům, kteří poté pokryjí vlastně jakoby ty maloobchodníky, kteří potom prodávají koncovému klientu. Nebyla by to ale vize, kdyby to bylo pouze o tom skoupu jako současného projektu, takže ta vize samozřejmě sahá dál a jakoby byl určitě záměr ten, aby ta platforma podporovala do budoucna to, že tam budou moct přistupovat i ty maloobchodníci a teoreticky vlastně ve výsledku jakoby i ty koncoví uživatelé. To znamená, když jsme se na to podívali, tak jsme věděli, že komunikujeme katalogem, máme nějaké call centrum, chceme udělat e-shop a v dnešní době už jako nezbytně musí být přístup skrz mobilní kanál nějakým způsobem. Takže toto byla jakoby vize, která vlastně i dnes v rámci už nějakého plánování jakoby dalšího rozvoje, kdy se bavíme vlastně o těch dvou horních zákaznicích, právě jakoby těch opravdu koncových zákaznicích a těch maloobchodnicích, tak dnes se bavíme o nějakém zavedení jakoby opravdu B2C. Momentálně jsme nad platformou Hybris, a o tom tato case study je, implementovali B2B řešení pro jejich potřeby, které bude dále rozšířitelné. Já si tady v rychlosti jakoby zrekapituluji, jak vypadalo výběrové řízení, respektive jak probíhal ten samotný výběr. Hlavní požadavky byly, že potřebují rozrolovat to řešení do 14 zemí. Aktuální e-shop umožnil 5 a najednou už byly jakoby za hranicí toho, co bylo spravovatelné, provozovatelné, dále rolovatelné. Takže 14 zemí bylo jako to kritérium, kterého chtěli dosáhnout. Centrální správa e-shopu a centralizovaný produktový katalog jako je úzce spojen, protože Mitas jako takový má jeden subsystém, ve kterém spravuje produktový katalog, respektive produkty a veškeré jakoby informace, opravdu jeden systém, který je centralizovaný. Takže i tu jakoby ten e-shop chtěli spravovat centrálně, mít centralizovaný produktový katalog. Zároveň požadovali, aby to řešení bylo jakýmsi způsobem komfortní pro ty koncové zákazníky, respektive pro ty uživatele, kteří budou přistupovat. A tu konformitu si jakoby vyspecifikovali tak, že musí podporovat ve výsledku všechny možné způsoby průchodu, protože zákazníci B2B pro ně typicky byli lidé, kteří buď to přišli a rovnou věděli, co chtějí objednat a potřebovali velmi rychle zadat to, co potřebují a jenom rychle odbouchnout objednávku a vědět, že jim přišel zpátky dodací list a tak dále. A nebo to byli klienti, kteří jako přišli a hledali to, co chtějí nakoupit, potřebovali zjistit o těch pneumatikách, jaké mají parametry, jestli budou sedět na ten jejich traktor, nebo jestli jako zapadají do té kategorie, kterou potřebují prodávat a tak dále. Takže jednoduše, přehledně, s dobrým vyhledáváním musí prostě řešit jako komfortně oba dva extrémy. A posledním požadavkem byl teda přístup přes mobilní zařízení a připravenost vlastně na další kanály typu jakoby dnes velice populárního social, to znamená Facebook, Twitter a tak dále, jako obecně těch dalších kanálů, respektive call centrum, které může být jakoby lehce odlišně implementované. Pracovníci call centra mohou mít jako pohled na e-shop jinak udělaný, tak aby se jim v tom lépe pracovalo a tak dále. Ve vícekolovém výběrovém řízení vybral Mitas se 6 přihlášených subjektů Unicorn Systems ve spolupráci vlastně s dodavatelem technologie Hybris, který tenkrát akvíroval, my jsme akorát v té době probíhala akvizice, respektive byla čerstvě proběhnutá společnost SAP. Tudíž věděli jsme, že vybrali nás a
ty rozhodující důvody pro výběr naší společnosti společně s řešením vlastně SAP Hybris byly takové, že Mitas je SAPí zákazník, který má svůj klíčový core backend systém SAP. Dávalo jim smysl pořídit si jakoby e-commerce řešení, které bude mít enterprise kvalitu, což SAP i Hybris jakoby zajišťovali v tu chvíli. Lokální zázemí, to znamená tady SAP i Hybris jako měli a mají konzultanty a zároveň jakoby schopného partnera, tudíž tohle to byl nějaký prvotní jakoby ten výběr, co je zajímalo, respektive co rozhodlo. Dále to byly reference té platformy a těch shopů, které jsou jakoby už naimplementovány. Vidíte tady relativně významná jména v gumárenském odvětví. To byla určitě věc, která jakoby také podpořila rozhodnutí. A nakonec to byla ta vize toho rozvoje, protože proti nám stály víceméně vždy, nechci říkat garážové, ale jakoby ne enterprise řešení. Byly to prostě řešení, které byly nějakým způsobem připraveny, neviděli úplně žádnou jasnou svoji roadmapu, zatímco vlastně konzultanti Hybrisu, respektive tenkrát SAPí konzultanti, přišli a jasně řekli, takovýhle bude rozvoj, za 3 roky budeme tady a tady, vidíme tady ty trendy. Víceméně v tomhle tom opravdu jako ukázali Mitasu, že vědí, o čem mluví, takže tím jako přesvědčili. Tím jsme se dostali vlastně jakoby nějakým procesem k tomu, jak proběh ten výběr a jaké byly klíčové drivery. Já možná ještě jakoby dodám, že klíčovým driverem jednak bylo to, že jako stávající e-shop přestával nějakým způsobem dostačovat, ať už technicky nebo ať už jako biznisově, ale zároveň vlastně klíčovým tahounem byla pobočka USA, která jako říkala, že enterprise nástroj B2B e-shop potřebují k tomu, aby byli schopni splnit své cíle, protože v Americe je takovýto e-shop opravdu jako standardem. A až se vlastně podíváme nakonec na nějaké statistiky, jak je jako využíván, tak všichni uvidíme, že opravdu jako Amerika je v tomto lídr a Amerika byla vlastně jakoby ten, kdo táhnul tímto směrem. Tak. Pokud se budeme bavit o tom řešení, je nutno, několikrát tady byla jako vlastně zmíněna jakoby Hybris Commerce platforma, říct si architektonicky, co to Hybris platforma je. Vidíte tady, že Hybris platforma stojí architektonicky, je to takový architektonicky biznisový obrázek, stojí mezi vlastně jednotlivými kanály nebo touchpointy, nebo tím, jakoby, jakým způsobem může ten zákazník během své cesty jakoby, navštívit prodejce. Víte, že nahoře je web, mobil, call centrum, tržiště, katalog, social, nebo může jen vyhledávat. A dole vlastně pod jakoby Hybrisí platformou stojí ty core backendové systémy, v případě Mitasky to byl SAP, jinak je to prostě produktová databáze a další jako obchodní systémy a tak dále. Takže co vlastně jakoby co je podstatou Hybrisí platformy, je sdružovat informace z core backendových systémů a jednotlivých kanálů a držet v sobě jakoby informace tak, aby pokaždé, když uživatel přijde, tak aby se dozvěděl, co kde všude dělal v rámci toho prodejce. Já možná ještě ukážu některé tady bublinky. Vždy v Hybrisu musí být jakoby všechny produkty, všichni zákazníci a všechny objednávky. To znamená, ačkoliv jakoby přijde ten zákazník, tak se vždycky do Hybrisu dostane a vidí objednávky, které nejenže udělal například v tom e-shopu, který vlastně tady byl původně jakoby záměrem implementovat, ale které třeba i objednal přes call centrum, které si objednal tím EDI, nebo které dojednal osobně s nějakým zákazníkem a podepsal. Všechno toto by měl najít v této platformě, respektive jakoby v Hybrisím portále, v tom e-commerce řešení. Zároveň platforma jako taková stavuje B2B, tak B2C, to znamená business to business a business to customer řešení e-commerceových. A velkou přidanou hodnotou této platformy je to, že pro oba tyto světy nabízí jakési akcelerátory formou vlastně jakoby už vybudovaných vzorových e-shopů, které mohou být výchozím bodem a na základě toho potom vlastně probíhá jakoby samotná implementace a ten e-shop se postupně customizuje do toho, že původně vzorový je na nějaké nářadí a postupně se přetvoří jakoby do toho, že tam bude právě to zboží, které jakoby ten daný prodejce, který implementuje, prodává. Co je velmi důležité, je také to, že ta platforma podporuje nějakým způsobem jednak multibrand, což znamená podporu více značek. Mitaska je například součástí velkého holdingu Český gumárenská společnost ČGS AS,
nedodávají pouze gumy značky Mitas, ale například i Savatech, Continental a tak dále. Takže multibrand je věc, kterou tato platforma podporuje. Můžete mít více značek, které byť se třeba budou tvářit svým zevnějškem jinak, tak pod tím je vždy to samé jádro a stejná funkcionalita. Multisite a multi-region je potřeba pochopit, že co se týče vlastně multisite a multi-region, tak je potřeba pochopit, že každý prodejce prodává jednak v několika zemích, ale zároveň může mít i regiony, to znamená například uvnitř Německa může být několik regionů, zároveň můžete spojit třeba 2 země do jednoho, Portugalsko, Španělsko, může to být jeden region s jednou distribuční sítí a tak dále. Takže toto je taky podporováno silně v platformě, že můžete vlastně implementovat jedno řešení, které podporuje více regionů, více site. A nad tím vlastně pomocí API se staví ty jednotlivé kanály, ke kterým klienti přistupují, a tomu se říká ta právě experience nebo commerce platforma. Takže takhle krátce k architektuře Hybris, aby bylo pochopeno, kde ten Hybris jako takový stojí. A posuneme se dál k tomu, že nad tímto řešením my jsme vlastně navrhli nějakým způsobem implementaci toho commerce řešení pro Mitas. Já jsem z nabídky vytáhnul nabízený harmonogram, který, když se na něj tak koukám, byl velmi ambiciózní, protože jsme měli vlastně necelých 25 týdnů na to, aby jsme přivedli do pilotního provozu opravdu B2B e-shop pro společnost. Ten požadavek vycházel jednak z toho, že pokud by ten projekt byl dlouhý, tak v tomto odvětví se velmi dynamicky vyvíjí požadavky, takže by projekt nemusel být jednoduše implementovatelný. Mohly by se měnit požadavky v průběhu té implementace. Druhý klíčový driver byl právě požadavek USA na velmi rychlé doručení toho nástroje. Takže když se podíváme dále, harmonogram jsme dodrželi nakonec v úzké spolupráci se společností Mitas. Proběhl v nějakých 3 základních fázích. První fáze byla vlastně technický projekt, respektive v SAP terminologii se tomu často říká blueprint, kdy jsme navrhli frontend, sepsali jsme klíčové analýzy klíčových modulů, pochopili jsme biznisové procesy, jak fungují úzce integrované se systémem SAP. Navrhli jsme ty samotné integrace, které byly velmi klíčové, protože primárním zdrojem dat byl právě SAP. Probíhalo prototypování, kdy jsme vlastně klientovi ukazovali, jak budou ty stránky vypadat, byť nebyly vlastně klíčově funkční, ale už jsme kreslili, jak to bude vypadat, a prototypovali jsme klíčové funkcionality, které byly potřebné, a ověřovali jsme, jestli lze doručit. A následně byla nějaká akceptace, kdy jsme si řekli, ano, toto je specifikace, podle které dodáme, má nějaké své drobné výhrady, dořešíme v průběhu vývoje a konfigurace. Toto trvalo 6 týdnů, na základě toho vznikla sada dokumentů, na základě které jsme zahájili vývoj a konfiguraci jako takovou. Dalších 6 týdnů, kdy jsme vlastně z toho B2B akcelerátoru vytvořili řešení, které mělo navrhovaný frontend grafickou agenturou, bylo zaintegrováno do prostředí, mělo pod sebou nakonfigurovanou platformu, která obsahovala ty business procesy, které byly potřeba, byly zavedeny obchod a jednak byly zavedeny produkty. Byly provedeny interní testy a základní integrační testy a spustili jsme vlastně uživatelské akceptační testy, v rámci kterých jsme ještě iterativně dodávali část funkcionalit, které neměly vysokou prioritu. V průběhu těchto 9 týdnů jsme se dostali do fáze, kdy jsme vlastně řekli ano, go, spustíme pilotní provoz a spustíme do té platformy první vybrané zákazníky Mitasu. Nutno říci, že Mitas měl velmi dobré vztahy s těmito klienty, takže pomohli ověřit vhodnost a návrh. Tak to proběhlo to samotné zavedení a podstoupení prvním klientům, kteří byli s e-shopem velmi spokojení, dávali zpětnou vazbu a probíhaly ještě závěrečné klíčové úpravy. Já možná teďka ještě ukážu několik obrazovek, na kterých se pokusím vysvětlit vlastně i princip toho e-shopu jako takového. Zde vidíte vlastně první vstupní stránku, kde se uživatel přihlašuje, vstupuje, vybírá svůj region, svůj jazyk. Tady vidíme tu stránku toho zákazníka jako takovou, kde vidíte, že může upravovat svůj profil, vidí veškeré objednávky, které se společností Mitas, a to nejen prostřednictvím e-shopu, kdy udělal, vidí své faktury, dodací listy, může objednávat pomocí nějakého CSVčka, zkrátka velmi standardizovaný B2B e-shop, který byl přehledný,
měl několik jako klíčových funkcionalit, které podporovaly všechny ty průchody, ty business průchody toho zákazníka. Dneska často nazýváno customer journey. Tady vidíte historii dodacích listů, nějaký filtrovatelný seznam, to znamená opravdu si mohl jakoby vyhledat dodací listy, které potřeboval najít třeba zpětně, nebo mohl si jako podívat, v jakém stavu jsou ty, které jsou aktuálně ve stavu dodávky. Zde vidíme jakoby detail nějakého produktu, kde vidíte, že je tam jednak jakoby marketingová informace formou nějakého obrázku, zároveň jsou tam informace o tom produktu jako takovém a vidíte, že nahoře je uvedena nějaká jako maloobchodní cena, respektive doporučená maloobchodní cena a cena toho produktu pro toho klienta, který je aktuálně přihlášen. Toto bylo víceméně jedna z klíčových jako funkcionalit bylo oceňování výrobků, protože Mitas nemá jenom jeden stupeň oceňování, ale oceňuje jednak nějaké jako ceníkové ceny, potom má nějaké standardní plošné slevy na základě dodaného množství a potom už má jakoby ceny pro konkrétního uživatele, které jsou nějak domluvené. Když jsme se podívali poprvé na ty návrhy, tak nám přišlo, že ten e-shop je strašně strohý. Snažili jsme se Mitas přesvědčit o tom, aby tam dodal nějaké jakoby hezké funkcionality, které ta platforma podporuje, ale Mitas nás přesvědčil o tom, že to nechce, že chce, aby jakoby ten e-shop byl přehledný, čistý, graficky a zároveň jakoby velmi jednoduše projitelný a v případě, že se chce podívat někdo do hloubky, tak jako dohledatelné detaily. Ta diskuze byla dlouhá. Grafická agentura se také pokoušela dodávat jako různé grafické featurey a hezké věci, ale ve výsledku vlastně první reakce jakoby Ameriky i České republiky, což byly vlastně první dvě země, na kterých jakoby proběhl první rollout, tak byly opravdu velmi pozitivní právě z toho pohledu, že ten e-shop přesně umožňuje jakoby jednoduše, velmi přehledně a rychle jakoby naklikat to, co ten klient potřebuje. Takže jsme pochopili, že náš klient měl pravdu a přesvědčil nás o tom, že to má tak být správně. Jakoby dostali jsme vlastně i to lesson learned, že v tom B2B světě není vždy jakoby všechno, co se třpítí, jako nutně dobré. Takže tady vidíte pár obrazovek. Za zmínku ještě určitě stojí právě jaké vyhledávání. Tady na tom detailu vidíte, že existují věci jako EAN kód, SAP kód, což jsou nějaké opravdu jako kódové označení těch jednotlivých produktů. A to vyhledávání podpořilo vlastně jakoby oba dva druhy zákazníky, kteří opravdu přišli a hledali třeba podle značky, znamená napsali Mitas, tak vyjeli všechny pneumatiky značky Mitas, ale zároveň existují i klienti, kteří si opravdu pamatují třeba ten EAN nebo SAP kód, přijdou na Bušího a dohledáme tu pneumatiku, takže to vyhledávání umělo jakoby automaticky rozpoznat, co za kód vyhledáváme, nebo jakoby podle čeho vyhledáváme, podle toho najít ty příslušné produkty. Jaké klíčové benefity přinesla implementace této platformy jakoby Mitasu jako takovému? Jednak je to už zmiňovaný jednotný přístup k různým prodejním kanálům pro koncové uživatele, protože jsme vlastně obsloužili jak jakoby mobilní kanál formou jako nějaké mobilního rozhraní, tak zároveň toho webového portálu a zároveň jsme umožnili jakoby call centrum přistupovat k tomu e-shopu a třeba klikat za klienta, který mohl vzít opravdu jenom telefon a říci, volám sem ten a ten, mohli to jako předpřipravit. Vysoký komfort uživatele a přehlednost celého řešení, to už je právě to zmiňované jakoby několik možných průchodů tím e-shopem. Unifikovaný look and feel s webovými prezentacemi, Mitasky a zachování korporátního image. A co je dle mého jako klíčové, nebo co byl ten hlavní benefit, oproti tomu původnímu řešení opravdu dostali jakoby jednoduše rozšiřitelné řešení, které je na Enterprise platformě. Vidíte, tady jsou vypsané nějaká 3 klíčová témata. Customer management, což znamená správa nějak jakoby klienta, že máte několik úrovní, může být nadřízený, který může jako zadat obchody do nějaké výše, jeho podřízený, který má zase jako jiný limit a tak dále. Zavedení webových prezentací, které mohou jakoby využívat data, které už byly jednou načteny u toho e-shopu a zároveň například do budoucna opravdu jako B2C e-shop, který může být rozdílný pro zákazníky, kteří nakupují v jednotkách. Co bylo benefitem je také samozřejmě jako jednoduchá a levná správa jednotlivých jazykových mutací. Oskoušeli jsme si, že rollout nového řešení trvá třeba jako týdny oproti měsícům, na které byli zvyklí Mitasu. A nakonec určitě jako standardizovanou a velmi přehlednou integraci na SAP, která je do určité míry jako... Prošli jsme klíčové benefity a možná teďka ještě v rychlosti řeknu, jaký je aktuální stav, respektive jaké jsou další plány s tímto řešením.
Vidíme, že jakoby momentálně je platforma nasazená pro už všechny země, respektive ještě doplňujeme jednu, které byly v původním skoupu těch 14 zemí. Nakonec jsme vlastně tím, jak jsem mluvil o tom region, tak například Španělsko pod sebou má i Portugalsko, vidíte Benelux jako sdružuje taky několik zemí, takže vidíme, že už máme nasazeno a rozrolováno ve většině zemí. Ty rollouty zpočátku, co si budeme vyprávět, nebyly jako úplně jak po másle, ale po prvních 2 víceméně rolloutech jakoby jsme už pochopili veškerou problematiku i specifik těch jako zemí a tak dále, což vždycky musí člověk prostě nějakým způsobem zohlednit. Například jsme zjistili, že kanadská francouzština je lehce jiná než francouzská francouzština a tak dále. To jsme všechno jako museli pochopit v průběhu té implementace. Rozrolovali jsme, řekl bych, že dnes už jsme schopni rozrolovat v řádu jako malých týdnů další rollout dalšího jazyka, respektive země. A diskutujeme o nějakých možnostech ještě rozšíření. Jednak je to tedy B2B2C, kdy vlastně jakoby podpoříme jak prodej těm maloobchodům, tak koncovému zákazníkovi. Je to nový víceméně celý prodejní jakoby kanál pro Mytas, protože jak bylo v té vizi, tak by pokryl oba dva ty horní jakoby segmenty zákazníků, které jsem tady předtím prezentoval. Nějaká implementace toho omnichannel jádra ve smyslu vyšší podpory jedna call centra, kde můžeme například jako opravdu umožnit, aby ten zaměstnanec call centra využíval jakoby nějaký svůj přizpůsobený e-shop, který bude více jakoby implementovaný tak, aby poskytoval jejich procesy a ne, aby klikal do toho standardního e-shopu jakožto zákazník, kdyby opravdu přišel. A poté vlastně nějak jakoby propojení se sociálními sítěmi, Mytas o tomto jako přemýšlí, hraje si s tím, ale momentálně jako spíš víme, že to je někde v budoucnu a všichni víme, že ten trend jakoby dorazí. A poslední, co je možnost, která je nějakým způsobem diskutována, je vlastně rozšíření té platformy jakoby i do vybraných divizí mateřské společnosti. Je otázkou, jakoby, jestli se stane Hybris s nějakým standardem, nebo jestli zůstane pouze pro český Mytas, toto všechno ještě uvidíme. Každopádně rozvoj je a rozvoj jakoby se plánuje, stále přidáváme nové funkce, respektive nějakým způsobem jako optimalizujeme na základě zpětné vazby těch zákazníků. Poslední 2 slajdy, které jsou ve výsledku takové, že ukazují, jakoby, jak rychle se dostala nová e-commerce platforma do používání, ukazuje poměr vlastně jakoby obratu nebo peněz, které byly utrženy Mytasem, které byly zobchodovány skrz právě tu e-commerce platformu. Zde vidíte, že USA 52%, jak jsem již na začátku jako zmiňoval, tak USA bylo hlavním driverem, to znamená, je vidět, že si na tom stojí jako nejlépe. Jedná se o první kvartál 2016, kdy vlastně jsme dorolovali nějakým způsobem jakoby ty méně zastoupené percentuálně pobočky. A můžete vidět, že jakoby za jeden kvartál nám v výsledku procenta poměrně výrazně vzrostly, ve výsledku řádově o 5%, 6% vlastně v každém e-shopu, kromě Španělska, které zůstalo tak nějak na stejno. Takže toto je nějaký vývoj, to řešení se postupně zajíždí, je to samozřejmě také o tom, že musíte naučit předat obchodní strukturu, jakoby tu informaci o tom, že tam ten B2B e-shop je, musí se s tím naučit pracovat i ty zákazníci, takže vždycky je to nějaký proces jakoby i školení těch zákazníků, aby se s tím naučili jako dobře fungovat. Rozhodně to není pouze o deploymentu toho samotného řešení, které něco podpoří. Zároveň, jakoby, když jsme se bavili vlastně s zástupci Mytasu, tak Mytas tvrdí, že to, co většinou v Americe je nyní, tak do Evropy dorazí během 2-3 let. Takže očekáváme a zatím ten trend je relativně vidět, že jakoby i evropské země dorostou to využívání toho kanálu e-commerce, respektive B2B e-shopu a dorostou svým objemem USA. Takže toto je za mě asi momentálně vše. Já vám děkuji za pozornost a jsem případně připraven vám zodpovědět vaše dotazy, pokud toho budu schopen, jakožto biznisový analytik a projektový manažer. No, ja bych rád otevřel prostor pro dotazy. Záznam z dnešního webináře uložím na tyto webové stránky, to je webový portál sapvirtualnestudio.cz, kde v podstate ukládáme videa a webináře z různých oblastí.
Není to jenom prodej a marketing, ale víceméně veškeré tzv. Core oblasti, jako jsou lidské zdroje, výroba, nákup, finance a technologie. Dobře, tak pokud i v tuto chvíli nejsou otázky, tak já bych chtěl poděkovat za pozornost a budu se těšit na další virtuální a nejenom setkání. A mějte se hezky, nashledanou. Tak jo, díky, nashledanou.